Ahoj, vítám vás u čtvrté části Let's Play na hru The Sims 3 Showtime. A zase se omlouvám, že dlouho nebyla další část, že ty části vlastně po sobě se docela pomalu, ale mám teďko školy nad hlavu, chodím na gymnázium teďko nový a mám fakt strašně moc školy a super, Rebeka se nám objevila. S kým to tančíš? Ježišimarja. No nic. Omlouvám se za to, protože jsem měla teda hodně školy a YouTube mi nějak prostě strašně pomalu nahrával videa na kanál, takže se omlouvám. A tak. A ještě jsem se rozhodla, protože je jako nově The Sims 4, ale já ji zatím nemám, protože ona není jako moc levná, spíš naopak stojí skoro limitka, myslím 2000 a plně jako ta základní hra bez limitky 1300, mám takový pocit. Takže ji zatím nemám, mám jenom demíčko na vytváření simíku, takže asi budu natáčet demíčko. Tak, abyste, pokud teda The Sims 4 ještě nemáte, tak abyste aspoň viděli ten nástroj na vytvoření simíka a pak se tam o 4 něco řeknem, takže tak. A tahle část ještě asi bude malinko kratší, protože se ještě musím učit. No, tak hrajem. A já bych docela chtěla, aby se mi tady objevila Rebeka. Ježišimarja. Sakra. Mně to nějak dneska nejde, já jsem simíky už hodně dlouho nehrála. No. A já bych fakt chtěla, no konečně, ty pojedeš domů. Jsi pěkně špinavá. Ať vezmu práce. Ta už za chvilku určitě povýší. Ne, ona povýšila minule, tak to jo. A ona už se může ucházet o vystoupení, no fajn. Má 2 zakázky nějaký. Já nevím, kolik mých má. Mých 25. Já nevím, jestli bychom na něco už měli. Ale přemýšlela jsem, že by John se mohl stát zpěvákem a místo vlastně toho detektiva, takže myslím, že až se vyděláme nějaký ty peníze, tak třeba v té 8. části bych ho dala do kariéry zpěváka. A já myslím, že se může jít rovnou ještě ucházet o případ. No a pak může udělat ještě tu podřadnější práci. A co ty? Ty to děláš na smetišti? Jako dobře, no. No, slušně se mi to načítá, jako fakt hezký, no. Ale jako už zpívá, tak dobrý. Ježišimarja, to zase... Jo. Tak to tam jdeš teďka. Já nevím, jestli teďka... No nic. Felix taky už pojede domů. On je takový strašně divnej. Se mi zdá.
Možná pojede ještě na plastickou operaci, nevím. No jako fakt krás. Co to je? Pane bože. Ještě 50 let a bude jít do důchodu. No. Kdybych byla ráda, kdybys... Tak jo. Wayne Martin si mě chce najmout pro nějaké počítačové válečné tažení. V ideálním případě by šlo o velký případ s kradenými daty a pirátstvím, ale nejspíš budou jen chtít, abych urovnal hašteření v nějakém diskuzním fóru. Měl bych si se svým novým klientem promluvit a zjistit podrobnosti. Promluvte si s smíkem jménem Wayne Martin. Tak jo. Tak jo. A já jsem tak ráda, že ona vyhrála. No. Tak jo. Tak ona půjde se najíst. Bych možná chtěla, aby se učila vaření. Takže ona se bude dívat na televizi na vaření. Felixi, ty to můžeš jít uklidit. Klid to... Mám odpadky. Tak vynes odpadky. Strašně se mi to nějak laguje. No... A asi převlíknu je brzo, aby měli nový oblečení. A ještě já změním ten rám. Nějaký tmavší. Asi takhle. Fajn. Fajn. Fajn, jo a ještě jednu věc, kterou jsem vám zapomněla říct. Možná jste si toho už všimli, ale zvětšila jsem vlastně obrazovku Simíku. Do kolika ona pracuje? Strašný. Co děláš? On je dětinský. No nic. Už. Dobře, ty si jdi dát podzimní salát. Jo, a ty jsi to nedokoukala. No tak to jsem fakt jakože ráda. No nic. Vyjdej si na záchod. A asi půjdeš spínkat. Mně se ten jejich pokoj strašně moc nelíbí. On je takový strašně divný. Vím, že jsem ho dělala já, a tak dělala jsem ho tak nějak narychlo a nelíbí se mi. A tohle je prostě úplně boží. Škoda, že ona si to vlastně nemůže vzít do ruky, že bych jí s tím vyfotila. Protože já myslím, že jsem jí nefotila, když jí to předávali. Nebo jo, já nevím. Je to ručit ten zpívaný telegram. Proč nemáš značetlý oblečky? Ona už. Běž. Jdi. Proč nejdeš? Konečně. Tak, Rebeka spí. I když ses nenajedla. Ach jo. Nech toho, Felixe. Ty jsi osamělej. Tak, Rebeko, půjde se s ním pobavit. Jsi osamělej, Jozesku. A jsi nemocnej. Půjde si dát spršku a pak se s tebou půjde taky popovídat. Asi bych je v budoucnu chtěla spojit, tyhle ty dva.
Já ale nevím, jestli on není její... On je její bratr. To je nějaký divný, když si nejsou vůbec podobný. A její sestry nemám načetlou. Já nemám načetlý simíky. A strašně mě to štve. Už to máš? No tak mu oznám povýšení a pak můžeš jít domů. Tak, mluvit o dešti. Mluvit o foťácích, to je zajímavý. Klepy. Povídejte se o filmech a doufám, že tobě to roste. A jo, dobrý. Za chvilku budeš v pohodě? A? Mluvte! No, proto. Tak jo, Karen už je doma. Byla bych ráda. Její asi změním, jestli to jde, ty oblečky na vystupování, pak si dáš podzimní salát a já to střihnu, ale já nevím, jestli to vůbec půjde na to vystupování. Jo, no takže si můžete prohlídnout, jak vypadá teď. No, její oblečky. A za chvilku uvidíte její nové oblečky. Fajn, a tohle je vlastně nový outfit na vystupování Karen. Bohužel jsem ten první musela nechat a ještě musíme změnit účes na to vystupování. No, protože v tomhle fakt vystupovat nemůže a já se bojím, jestli to vůbec půjde. Je v tom převlíknutá? No, tak se do toho převlíkni. Pardon. No tak ať se nají. Kde je on? Jak dlouho to ještě budeš dělat? Už se na to vykašle. No to jsi moc neviděl. Tak jo. No, ještě může jít asi vyslechnout. Jak dlouho se ještě budete povídat? Fajn. A pak půjdeš spát. A ty taky. No a ten Simport bychom si vlastně mohli taky vyzkoušet a já vám to asi ukážu. Simport. Já se musím přihlásit. Tak jo. Tak a tady už máme Simport a je to vlastně takhle. Můžeme hostit nebo poslat simíka. A já nevím, já nechci nikoho posílat ani zatím asi hostit, i když můžeme se podívat, jo. No a mám málo přátel, ano. No, takže kdo chcete, tak si mě přidejte, jsem Brianitelly. To jméno jsem si vymyslela ještě předtím, než jsem začala točit let's play, takže mám tohle. Takže tak. Takže takhle to vypadá, pak ho klepnete a prostě to.
poslat si Míka, mohli bychom někoho poslat, ale asi až ráno. No a tady prostě, když se nám tohle, no a prostě takhle, když budeme různě posílat a myslím, že když se na to podívají, ke komu pošleme toho simíka, tak se nám otevře jedna hvězdička a za jednu hvězdičku, teda za jako všechny hvězdičky, budeme mít nějakou zpřístupněnou sadu. Takže se všichni dívejte na naše simíky, protože já jsem to vlastně ještě vůbec nedokázala. No a tady asi můžeme dělat, že jo, to samý. Takže tak. Takže já myslím, že někoho pošlem, ale až ráno. A já nevím, jestli Karen. Tak. I když s Karen bych se zítra chtěla pokoušet o nějaké vystoupení. Takže myslím, že bychom poslali Rebeku. Fajn. Tak a já myslím, že teďko by měla mít normální kariéru, že jo? Jo. Takže to střihnu a asi možná i malinko upravím líčení. A takhle už vypadá Karen. Takhle bude vystupovat. Ten účes se mi na ní strašně líbí. Ne, taková prostě zvláštní. Krásná. No. Tak to přijmem. Tak a podíváme se na ní. Až ona půjde ale sem. Ne. Stůj. Ona je prostě krásná. No a právě díky Showtime takhle můžeme psát příspěvky rovnou ze hry na zeď. Já nic psát asi nebudu. No, rozhodně ne teď. Tak, no nic. No nic, už tady máme Johna. Moment. Ale nemá tyhle vlasy na spaní. Dobře. Tak jo. Tak John. Ty ho nemůžeš vyslechnout. Hele, jdi se najíst. Jdi si chleba s marmeládou, jsou nějaký blastky. Jdi si na záchod, jdi si sprchu. Pardon, omlouvám se. Doufám, že jste to slyšeli. Málo. Slyšeli málo. To jsem chtěla říct. Se budeš dívat ještě na... Budeš se pak ještě dívat na telku a... Karen. Spinka. Felix. Spinka. Rebeka. Spinka. Tak jo. Já nevím. Já jsem ještě chtěla zamknout, aby se nám sem nikdo nemohl vloupat. To by nebylo dobrý. Ne. Já nechci mít účty. Tak jo. Můžeme poslat nějaký dárek. Taky ukážem. Já nevím, jestli to šlo už i předtím, nebo je to jako nově. Každopádně, ježiš, ty jsi nějaký úplně vystresovaný.
Každopádně on ještě zaplatí účty a pošle teda. Ještě zkusíme poslat ten dárek někomu. Si teda vyslechne tady toho Frantíka. On má nějakýhle ve svém inventáři, sakra. On vyhrál asi párek, nebo tak něco. Tam můžeme prodat, on nebude sprejovat. Tady foťáky můžeme prodat, kolik máš? 5, tak to dej jemu, on jich máme sem hodně. 35. Taky nebudeš fotit. A ty taky nebudeš fotit. No a rázem máme 4403. Takže já si myslím, že on dodělá tenhle případ. Budeme mít 4903 a pak to. A pak se pustí do kariéry zpěváka. Každopádně, on už je ráno. Jde. Já si myslím, že můžeme koupit kávovar. Takže budeme mít méně než tolik, kolik jsem říkala. Koupíme narychlo nějaký kávovar. Ten doma nechci. Kolik stojí? 1100? Ten moc. On bude podávat horké nápoje. A pak to smažím. To je prostě super. Tak. Vstává nám někdo? Ne. Takže já to asi střihnu a pak si ukážem to posílání dárku. Máme tady to posílání dárku. Já nevím, komu mám poslat dáreček, takže já pošlu třeba jí Diance. Dárkový box musíme. Ahoj Dianko, jí napíšem. Ahoj Dianko, posílám ti dárek. Tak. A 600 bodů celoživotního štěstí. Fajn. A Rebeka se musí připravit. Ty postele asi nemají moc energie. No fajn, takže já jdu smazat tohle. Ty si to vypij. A má tady dar obdarování na ladovku plus 50. Tak, jdi ho vyslechnout. Rebeka. No, Karen už může vstávat. Dojde si na záchod, dá si sprchu, no, uklidí to a pak si dá sprchu. A pak si dá jogurt, aby nebyla tlustá. Tak a ty, Rebeko, ty dneska jedeš. Ty dneska jedeš pryč. Pardon. Když ona taky vlastně může vystupovat. Felixi, za jak dlouho budeš mít? No tak to za hodně dlouho teda. Pane bože. Ty radši nebudeš zpívat, ne? Tak jo. Tak já myslím, že pošlem tu Rebeku stejně. A Karen se bude ucházet o vystoupení. Fajn.
Takže ty vstáváš, dáš si něco k jídlu a tak se prohlédneš v zrcadle. Nebo tady radši ne, tady. Víš, co ti je? Můžeš ustlat, když máš nějaké připomínky. Tak. No. Tak jo, ty. Tak, pak teda Simport. Poslat Simíka. Já doufám, že to půjde. Park. Já nevím, kde teďko online. Já vyberu všechny. Vyberu všechny. Jenom ne Dian. Já nechci vybrat Dianku, protože myslím, že ona nemůže, protože se neaktualizovala hru. Já nechci Dianku. No, tak nic, tak... Protože, jak vidíte, tak už jsem poslala Diance jednoho Simínka. Tak dobrý. No tak prostě jsem tam měla Simíka. Byl pak nějaký zabagovaný kvůli tomu. Takže pošleme Rebeku, Park a já vyberu všechny. Tak jo. Rezervujeme turné. Já to střihnu, než se to načte. Tak a napsal mi to, že se turné nepodařilo zarezervovat, což znamená, že není nikdo online. Pravděpodobně. Takže potřebuji co nejvíc přátel, aby to vždycky tak nějak... Tak moment, jede na turné nebo ne? Já nevím. Takže vždycky by to chtělo prostě co nejvíc těch lidí by byly online. Takže si mě dejte do přátel. Proč se nepřevlíkneš? To není tvoje každodenní. A možná je převlíknu. A tyhle části ne. Nope. Tak jo, ty půjdeš zarezervovat si. I když bych možná chtěla, aby šla první Karen, protože minule jsme viděli vystoupit Rebeku. A ty tam pojedeš. Ty tam taky pojedeš. A co děláš ty? Blbosti. Vyslechni ho. Jestli ho nevyslechneš, dostaneš ode mě na zadek. Au, ty má nějaký nobl barák. Co je hezký, jako bych... Ty vole. Ne. Udělej to. Moment. No. Jo, ona jí bude muset zpívat romantický telegram. Já chci jít dovnitř. Dovnitř chci jít. Oni mají růžovej. No nic, já to říkat nebudu, ale... Karen, ježiš chudáčku, ty už je domů. No dobrý, tak ho vyslechni a pak půjdeš domů. Tak jo, už jsi to... Fajn, a tak nevím, co jsem chtěla. Nesplňuje? Ty seš teda... Tak jo, počkáme případ hektarské elity. Já už to číst nebudu, mě to moc nebaví. Takže se když tak přečtěte a nebudu... Zase se mám nabude do počítače, dobře? Tak, ale
Ty, já nevím pořád, co jsem chtěla. Sakra. Já nevím, co jsem jsem se vzpomenout. Jo, už vím. Chtěla jsem jít do katakomb, takže je statečný. Yes. Takže on půjde do katakomb, které jsou tady a já nevím, jestli to nefunguje. Jenom v noci jako večer, ale zkusíme prozkoumat katakomby. Možná bychom mohli najít džina a pak si budeme přát bohatství a budeme prostě strašně bohatý. A tak. A pak si koupíme mega barák a pak najdeme dalšího džina a pak dalšího. A pak jich tam bude těch semíků tolik, že to nebudu zvládat a tak. Takže, Rebeka, jdi se ucházet o to vystoupení, kde je ten majitel? Se musím najít přes mapu. Tady. Ach jo. Ale myslím... Hele, tady můžeme taky. Co je to? Tady se můžeme taky prostě to má, protože jsem postavila 2 parky, tak máme 2 šance. Takže my určitě uděláme něco jako přátelské představení. Myslím, že jí zaspívá veselý a pak se bude ucházet o pepické vystoupení. Tak. Líbí se mi tady to malé hřiště pro nějaký ty capartíky. A já nevím, jestli to přišlo se Showtimem, nebo ne, možná s ročním obdobím. I don't know, já vůbec nevím. Nebo z mého, to bude asi z mého městečka to vypadá. Nevím. Ale ještě jsem chtěla udělat, říct, že budu dělat určitě speciální videa na kolekce. Začnu asi úplně od začátku, co znamená luxusním bydlením, mám takový pocit. Proč se mi lidi simíci tak pomalu načítaj? Načti se si strašně nechutná. Vypadáš jak z 2, hele. No, možná bylo lepší, když si načtená nebyla. Aha. Jako díky. Takže ani Rebeka tam nemůže. Fajn. Máš druhý pokus, ale. Musíš to dát na druhý pokus. Ty už to uděláš taky s mě. Přátelské představení. Ucházet akrobatické vystoupení. Tak moment. Z toho, ne, jako to není možný. To není možný. On mě absolutně neposlouchá. Já ho zkusím. Ne. Pijám se na tohle. A nevím, kde to je. Čekajte, že mám sice střední. Tak. A ty budeš poslouchat, jasný? Dobře. Zanem to. Tak. A já myslím, že ještě mrknu na čas, aby jsme nějak moc nepřetahovali. Myslela jsem, že to bude trvat těch 20 minut, ale já ještě těch 6 minut to vydržím, aby jsme to měli, aby to bylo dlouhý, zhruba 40 minut. Tak. Tak. Jo. Jako myslím, že tam je to hezčí, ale tak co se dá dělat, jo. Tady stojí frontu. A tak ať to takhle přeškrtnu. No. Nic, první ty.
Teď se tady dítě něco dělat. Moment. Kde je? Tady byl zloděj nějaký. Už tady není. Tak jo. Tady to jsou nějaký starý babky. Aha, tak starý dědek a stará babka, tak se nechoď. Pojď sem mezi mladý. Nejsou to nějaký, ježi, to jsou nějaký manželé, nebo tak něco. No nic, ona si nemůže přisednout. Takže nemůžeš, tak nic, no. Tak nic. Jako vypadá to, že si jí tam líbí, takže by to možná bylo dobrý. Vypadá to nadějně. Super! Sestup byl nebezpečný a lišejníky podél stěn jeskyně byly ďábelsky organické, ale Simík John se dokázal úspěšně proplést jeskyněmi a získal cena pokladu. Proč nedostal? No, informaci máme nějakou, já to nemůžu. No to bliká, já to nemůžu přečíst. No nic, jaká je cena pokladu? Aha, jako to je nějaká knížka. Jo, 200, super. Tak jo. A ty teda se jdi ucházet o to pěvecký, no. No tak akrobatické vystoupení. Tak a mohli bychom se podívat. Tady nikdy asi nikdo nevystupuje. Myslím, že by tam byla taková fialová jakože kolonka. Nebo tak nic. Tak jo, ale on je totálně v háji. Mazej domů. Pro kafe. Já ho dám asi spát. No. Je tady jako něco důležitého. Poslouchejte, je dobrý. Vydělávej zas propitné. A já myslím, že to tady dneska teda ukončím. Docela malinko jsme přetáhli a tak. Takže mějte se úžasně, skvěle, krásně. Hrajte The Sims. Dejte palec nahoru, odběr. A přidejte si mě na Skypeu a na Pane bože, na účtu The Sims. A ještě jednu věc bych se vás, nebo víc věcí bych se vás chtěla zeptat. Jestli nevíte někdo, jak se nahrávají věci do výměny. Já to vůbec nechápu. Takže když tak mi to napište. A ještě, jak vždycky máme avatara, že jo, na The Sims, tak jak si tam můžu vytvořit vlastního avatara, to jsem taky nepochopila. No a pak jsem ještě chtěla vám říct, že simíky se pokusím dát na stažení na ulož to. Normálně bych je dala do výměny, jenže nevím, jak se to dělá, že jo. Tak, ještě tohle může sebrat. Ještě tohle seberem. Pak tu skončím tady. Pak ještě sebere i tohle. Ne, nebudeš to prohlížet, to sebereš. Tak. No a tamhle je jich ještě mnoho. To sebereme asi už příště. Mně se to teďko laglo. Ne, dobrý. Tak jo. 200, slušný. 400, jako slušný.
triky za peníze, jít na veřejnost a vystupovat. Jaká myslím, že to klidně dáme toho. 75, jakože nic moc. On si čuchá k tomu. 10, no tak to není vůbec nic. Já to ještě chci sebrat. Já si chci vidět penízky. No, určitě tady ještě nějaký jako najdem, si myslím. No, když to říkám. Ale to už fakt, nebo ne. On je sebere. Všechny je sebere. Já mu to naklikám, protože to pak na to stejně zapomenu. Příští části. Juj! Pane Ježíšku, papoušek. Ale já se ani nechci starat, takže... Jo, už jsem zapomněla. O, motýlci. Chytíme je. Ale ty bychom si taky dali prodat za slušný prachy. Tady je jich tolik. No nic, prodáváme. 75, nic moc. 10, jako tak nic moc. 200 to už je lepší. 10 nic moc. A 400 to je dobrý. Chvostík. Tak. On musí čůrat. Tak jo, podívejte se na tohle číslo a já to střihnu a pak se na něj podíváme znovu. A tady už je naše nové číslo, sebrala jsem jich co nejvíc, co šlo. Už jsem tady snad žádný ani neviděla potom. A já se tady s váma rozloučím. Mějte se krásně. Já jsem to vlastně už všechno říkala. Takže tak. Tak znova, mějte se úžasně, skvěle, krásně. Hrajte The Sims, těšte se na demíčko, těšte se na speciální videa. No a prostě mějte se krásně, dejte like a odběr a do oblíbených videí a no nevím, no prostě všechno možný. Takže čau!